Já vás zdravím u informačky, u takové první informačky ohledně Minecraftu. A já předem bych se chtěl omluvit, že už hodně dlouho jsem nevydal video. A hodně dlouho, tak myslím, je to 14 dní, co jsem nevydal video. A prostě já teďkon prostě se za to chci omluvit a chtěl bych vám říct proč. Takže videa nevycházely, protože jsem měl problémy s počítačem. Jo, měl jsem problémy s počítačem. Vždycky, když jsem ho zapnul, zapnul jsem hru nějakou. Tak se mi prostě počítač vypnul a já jsem pořád nevěděl, co s tím, jako myslel jsem si, že nějak odchází grafická karta nebo něco takového. A tak jsem ho dal jednomu známému, který takhle s počítačema umí a jako prostě takovej, prostě to umí. Tak jsem mu ho dal, aby se na to kouknul a po případě mi řekl, co tam je špatně nebo proč se mi to děje. No tak. Se na to kouknul a řekl, že vůbec to není nějak rozbitý, že akorát jsem měl, jak je větrák na grafickou kartu, tak jsem tam měl takový prostě úplně koberec prachu a bylo to zaseklý, takže nemohlo to chladit a tudíž, když jsem zapnul hru, tak to nechladilo grafickou kartu a proto se to vyplo. Takže už je to v pohodě a vrhnu se do natáčení znovu, jako hodně se těším. Že už jsem dlouho nenatáčel. A tohle teda je jen taková informačka. Kdo by se ptal, kde teď jsem, tak jsem na serveru CrazyCraft, tak to si jenom všimejte, co dělám, jenom mě můžete poslouchat. Já jsem se tady šel kopat zase, nebojte, nebude to nějaká obrovská místnost zase do vzduchu, bude to jenom u té farmy. No, takže tady jsem a jen tak si kopu, takže k ním jenom poslouchejte, to je úplně nezáživný. No a co bych vám chtěl teda říct, takže hardcore a single player vychází normálně, nebo budou teď vycházet normálně. A bude nová série, ale nebojte se, pardon, už to nebude taková série. Ale já se nechci zničit, ale je tam Fortune, já si vezmu ten. Už to nebude takový, že si řeknu. No, tak půjdu točenou sérii, natočím 2-3 díly a konec. Tak to rozhodně nebude. Budu to natáčet s jedním taky youtuberem, jmenuje se Michael. Určitě znáte jeho kanál, dám jeho kanál do popisku videa. A ten, kdo viděl jeho video, já jsem se právě na to jeho video koukal, tak tam o mě zmiňoval, že s ním budu natáčet. A pravděpodobně padne volba na Technic Pack nebo na Techit, nevím, ale na něco takového, protože normální Minecraft točit nechcem, z toho důvodu, že těch sérií normálního Minecraftu je už hodně, já mám vlastně dvě, že jo, a další nechci, takže asi takhle. Takže prostě jsme se padla asi volba na ten Techit, jo. A budeme natáčet teda já, Michael, a ještě se k nám pravděpodobně přidá jeden blázen, který ho všichni určitě dobře znáte z mých videí. Je to Květoň.cz. Takže ten s námi bude natáčet, nějaká sranda. No a tak to je asi všechno, co já jsem chtěl říct, takhle prostě, jak jsem říkal, no ten počítač byl rozbitý a pak když jsem ho dostal, tak jsem si chtěl, jo, když jsem ho dostal, když byl zpátky, tak jsem si chtěl zase hned zapařit a nebylo čas na to natáčení, no a prostě takhle. A teď jsem chtěl natočit tuhle informačku, abyste věděli, co a jak bude. Co a jak bude. Jo, že to nebude, jakože jsem nepřestal nějak točit nebo něco takového. Takže to rozhodně ne. Bude to jenom prostě takhle. Takhle to ono. Takže já myslím, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct. Tohle je teda ten server CrazyCraft, skin mám zase novej, jo. No. A jako točit tady asi jednou budu, ale jenom něco, jo. Třeba
prostě takový, jak se tady něco stavím, nebo ty eventy, tak dál. Takže to je asi všechno pro tuhle informačku. Doufám, že se vám teda líbila, aspoň trošku, že to přijmete, to, co jsem řekl, jako že prostě to budete respektovat, že bohužel jsem nevydával teď ty videa kvůli tomu počítači a tak dále. Takže jo, já vám děkuju za shlednutí. Pokud se vám to líbilo, tak určitě dejte like a já se na vás budu těšit u dalšího dílu z nějak Minecraftu, třeba z hardcore modu nebo se single playeru a třeba z nový série Tekitu. Takže mějte se pěkně a čau.